Tobíku. Občo. Tobíku. Dobrý, jistu dozadu. Jist taky. Ať se potom ještě. Nahoru si tu hlavu, nahoru, stoupí si normálně, že stoupí. Přeju to nemáš, no. Tak, dobrý. Tak, už nevodil. On to vstal. Tak je to škoda, tam háze bordel. Svíce trávou jdou, ladilou, ladilí, capou, než se rozední. Ladilí, ladilou, pěkně v řadě za sebou. Ladilou, ladilí, jejich písen lesem zní. Ať se chvilku zastaví. Kolko nás nejde oheň? Co? Já to neumím. Počkejte, to škrtneme a všichni utečete. Bude vyřešeno, bude vyřešeno. Upal jsem ty chtěl, jo, dětře, si buď. Pořádně? Jo, ty máš peněz ještě. Ty se tam jde, jo? No, to je skvělý. No, pěkně to a jde do toho. Hlavně jsi spokojený. To brzo udělám. Jo. No, to no. Hlavně jsi spokojený, hele. Jo. To oči dostanou zabrat, veď? No, no, bez... Můžeš tam odnes to, kapír, ne? Jo, Filipo, jo, ono tam hodí z té druhé strany. Teď to nehodí. Teď to, tady, tady, tady. Ke mně. No, tam to nehodí. A ono to chytí. No, ježiš, to je nápad. Hele, máš odepnutý ty, jak se to jmenuje? Jungla. No, nevadí. Nevadí. Nic si moc. No, právě. Bobíku,
Jaká zamyšlená ta večer. Tak budeš musel říct, ale táta si to půjde. Na co přemýšlíš, Lečo? Veru, na co přemýšlíš? Nevíš. Musíš sedět někde, aby se vždycky tatí. Dobrá, kdo se vlastně. Věc. Oni nesnáší, takhle každý den přejmí. Jak to tam ta holka přebírá, člověče? Co jsi tam našla? Co jsi tam našla, Veroniko? Já hodu, jo. Spálená moc, ale. Já se teda podívám zblízka, jo. Tak, no tak to jo. Je zdravá? Tady jsem žil, zde jsem znal každou výzku a ze všech sil stavěl své hrady z písku. To je národná zem, skromná víla z mořských pěn a skal, láska má. Mám rád ten kraj, kde voní keltská sláva, zelený ráj, tam, kde pršet nepřestává. Slam!